teď není emo, ale tohoto je dokument. Klapka, jedem, emo. Emo, proč brečíš? Já jsem se nedokázal podřezat. Ty jsi se nepodřezala a to nejsi správný emo. Já to nedokážu. Ale kokinko, neplakej, ty jsi přece koky 9. A ty správám na koky 9, Aha, tak tohle to je pravá kokinka. To je nejvíc štýl. A teď Kapka, emo po druhý. Máme tady smutný emo toilet papír. Nebo proč pláčeš, emo toileto? Proč pláčeš, emo? já jsem si zlomila klíčníko. Ne, to je ruka. Takhle. To je smutný. Asi budem emo. Jo. Pojď. Jo, budem emo strašný. A emo, fotíš se ze zhora? Ne, jenom ze zdola. Ale se tam taky nevejde. A já nejsem smutná. Proč? Protože jsi papír. Papír. Ukaž papír. Papír. Ještě jednou. Na koně. A kdo žije pod tebou? Kůň. Kůň. Tak jo. Ona se zase točí. Jo, tak hlásíme se vám, cože? Manakarabu. Ale my se vám Makromanadu. My se hlásíme z újezda. Z újezdy. Jo, a to je Spílo.